A ten bubák se dá jak ještě jakoby chaseovat. Jo, dvarka. Úplně moc nemusím, tady v téhle mapě mám pocit, jsem taky odhalený. Že tady je strašně moc vidět. Uvidíme. No to je rádu. Nějakej bubáckej. Ne, je to bubáček. Jako furt zaslyším. Jo, je v mainu. Mainu, ale se vrací. Ne, jde do mainu. Kdo jsem někam šel? Vůbec já jsem myslel, že šel tam, ale tam nešel, tak nevím. A jsem zamatený. Ježiši. Jo, tady u mainu je to mnohem lepší. No, jako. Si pomohl, ty vole. Basement. This time. Ona se zabije, jo. Si děláš prdel, ne? Když pro ní jdeme dva, vole. Gorily. Si nemá ráda bubáčky. Nula genů. A jsem se to vyvíjel se dobře. A ten bubák se dá ještě jakoby chaseovat. Jo, dobře. Někdy tě chytne off guard, nebo prostě uděláš chybičku, ale minimálně celá 3 vteřiny. Píchl nechce. Asi. Chce heal? Asi si píchl nechce, přišlo mi, že se healoval. Vrací se. Jo, já naběhnu do skály, musím si tak. Ty vole. To jde zrespektnu tu paletu. A ještě ke všemu, já jsem přes tady chtěl, to se nevšim, že tady je, vole, tenhle ten bazmek. Jsem zase, co jsem chtěl točit takhle kolem té skály, že se s ním budu chvilku chaseovat. No, to nešlo nic doleva, protože tam byla skála. To tam ale nikdy nebyla, ta skála. To museli přidat. Dobrý, kolikrát mi ještě bouchnu ten gen, ty vole. Jako. Mě taky bouchnu. No teď dvakrát. No, ušetřil jsem paletu, ale za jakou cenu. No. Nejde za mnou. Pak jde z respektu palety, jo. A přišle mi, že má nějaký cap de grass, bylo takový, vole, víš, ta jemnička louva. Dobrý. Jsem nedropnul, nebouknul. To byly mikrosekundy, mikromilimetry. Teď mi to asi boukne. Teď. To jsem naskoušel. A to jenom je Vittorio. To nevpíš. Tak. Jak to bě? Mu dal mori, vole. Dává mu mori, no. Tamhle. A jo, když mám mori. Tím směrem. Už pouchalo, jak kdyby... Jak byl ten Bad Moon a byly ty kravý jezírka, tak to stejně to byl stejný zvuk. Tohle. Jsem dead. Ale v tom paletě. Slyšíš to, jak dám. Co? Neslyšíš to, že to čvaká. Dobro. Tak to mám mluví asi. Ale nevím. Dobře.
To mám asi buglí. Co to kurně je? Za audio kurně. Veskerý hovado. No tak pane, ale pojďte mě zabít už, ať to mám zase dělat. To ještě čtyři palety. Tady už mi ležeš, ne, to není možné. Ale no tak, což ve stresu. Ale taky. To mě mile zabil. Ah! Já jsem měl. To bylo. Zkusím mít nějaký geny, ale ty vole. Ráno se. Tady. Ráno je pokusen, tady je.